Čo je nejaký rezisty vůči těm magickým hovnám. Já mám třeba něco pomohlo, Marinko. To mám něco takový, jo. On nám dává Arkin, že? Tyhle my vypadáme, hoši moji. Jsme krasavci. Studentská uniforma a jedeš. Jolo čepec, jedeš. Teď nebo nikdy, přátelé. Teď nebo nikdy. Tyhle, nebudu říkat nikdy, to bych to fakt nedám nikdy. Je teďka, jo? Tenku je bouřka, ještě tam někdo na skateboardu, takže praise the sweat. Že mi laskavě fandíte, jo? Pojď mi! Okay.
Aleluja. Magure, vole, jeden. 19 flašek jsem sežral, než jsem ho zabil, hňupa. No, musíš u té hry trošku přemýšlet, no. Já moc neumím, no. Abys to dal. Ale dobrý, máme to. Nice. Crown of Illusion, co to je? Crown of Illusion, co to je? Co se o tom píše? One of the prestigious secrets of Kynehurst. Koruna starého krále říká, že odhaluje iluzi a odhaluje a jakoby upřednostňuje Myrage a schovává tajemství. Můžeme si to nasadit? Ale budeme král, či ne? Bog, čumte. Ježiši, my jsme krásní. Boha. Praise the sun. A to je jako všecko tady v té lokaci. This is the end. A? Dobrá iluze. Prostě takovýhle velký zmrt se tady schovává. Je podobný jak ta princezna vole Frida, nebo jak se jmenovala. V Ring City. Ta co byla taky v iluzi. Návštěvník. I claim no subject, but here lieth our throne. Co to? Kneel afore us. Poklekni. Or get thee gone. Visitor. Moon-scented hunter. I am Annalise, queen of Castle Kynehurst. Ruler of the Vile Bloods. A jo, to je ten Vile Bloods. And sworn enemy of the church. Yet our people are murdered. And we are prisoner to this wretched mask. What is it thou art in search of? No, tady se můžeme zapsat. Můžeme složit přísahu k Wild Bloods. Já nechci. Uj. Nebudu se stockama, ty vole. Jdi do píči. Ale tady nějaký summons, co to je? An old unopened summons calling someone to Kynehurst. Like the first of its kind, it is an invitation to Kynehurst, but for whom is not known, as it lacks an address. Takže tohle je pozvánka semka, ale není známo pro koho je. Dobrý, no, tak to si nech, hele. Ne, když nevíš pro koho je, tak si ho asi nech. OK, no. Je tohle byl Kynehurst. Kynehurst, já ani nevím, jak se to pořádně čte, ale já si to čtu dobře. Takovej lehčí boss fightek. Jako chvilku mě to zabralo, ale šlo to. We got it, boy. We got it. Dáme si jeden level. Tyjo, 19 estusek jsem sežral, než jsem ho zabil, nebo 18. Já jsem dostával strašný damage opět zbytečně. Welcome, what is it? Very well. Já myslím, že potřebujeme endurance. Endurance is what I need.
Nice. Farewell, good hunt. Tak. To bychom měli, přátelé. A teď nemám nejmenšího tušáka kam dál zase. Co ještě máme za možný klíče? Key to the gate to the ground cathedral's round plaza. Key to the gate that blocks the tomb of Oeden. Takže toto jsme využili. Co se píše tady? Jo, toto vím. Key to the gate that blocks the tomb of Oeden. Beyond the tomb of Oeden chapel can be found in the center of the cathedral ward. Only today the church is abandoned. And some say that the residents of Oeden have all gone mad. Všichni zešíleli. A já si jdu docela v pohodě místo. No nevím, podle mě... Měli jít semka. Počkej, kde to je? Cathedral Ward? A tady tu lokaci mám kompletně prolezlou, jo? Tady si myslím, že není nic, co jsem nějakým způsobem myslel, nebo tak. Že asi budu muset zase googlit, protože já nevím, kud má jít, že jo? Kud má se tam dostat. Takže jo, tady je elevátor. Tady ten elevátor nás má dostat nahoru. Ta koruna je strašně strašná. Semka. Tomu dětkovi skrytou kálou. Něco to je možná retardní, protože to je Healing Church, to je nějaká ozdravu. Dobré ono. To byla odpověď na danou otázku. Připadám si tady drsně, protože tady všechny strašně ničím, ale... The sky and the cosmos are one, the cheer. Sky and the cosmos, to znamená, že tady mám jako dropnout, jo. Určitě ne.
potřebuji senka získat ten klíč asi. Kde mám sehnout? Tady je podle mě nějaká další úplně jako... New location. Já si pám na net, já nevím, kde to mám najít. Nevíte náhodou někdo? Já se asi mrknu.